Ptali jste se nás, jestli nějaká novinka byla v minulé epizodě pravdivá. Já vám to fakt nezaručím. Co vám ale mohu slíbit, je, že veškeré novinky, co uvidíte dnes, pravdivé jsou. Na mou duši, na psí 90 vteřin. Ještě minulý měsíc se proslýchalo, že remaster Spyra je od Activisionu jen naše zbožné přání. Potom, co byl Spyro Reignite Trilogy skutečně oznámen, vývojáři odhalili rovnou i vydání na Xbox One, Nintendo Switch a pochopitelně na PlayStation 4. Spyro se tedy podívá bez časové exkluzivity rovnou i na jiné platformy. Od českých herních novinářů Jirky Bigase a Zdeňka Prince teď zcela zdarma můžete na YouTube sledovat zajímavý dokument mapující hodiny před vydáním Kingdom Come Deliverance. Uvidíte tak, jaká atmosféra panovala přímo ve studiu. Jaké problémy museli vývojáři řešit. Dlouho jsme neslyšeli o World of Warcraft a hádejte co, blíží se chvíle, kdy o něm zase uslyšíme. 14. srpna vyjde další datadisk do tohoto nekonečného MMORPG. Battle for Azeroth mapuje novou část příběhu, která má postavit Hordu a Alianci do dechberoucí války. Už od zítřka čeká na hráče Overwatche nový mod. Ten bude přístupný jen na určitou chvíli. Takzvaná sezónní kampaně Retribution byla přejmenována z názvu Uprising a zachycuje příběhy jednotky Blackwatch. V netradičním PvE režimu tak budete muset porazit umělou inteligenci a přijít na to, jak nejlépe spolupracovat. PlayStation VR je nyní dostupný za 7416 korun. Cena tak enormně klesla. Zanedlouho totiž přijde HTC Vive Pro. Výhodou PlayStation VR je ale jeho knihovna herních titulů. Na jiných platformách momentálně nenajdete vyloženě 3Ačkovou produkci. A poslední rychlovka je spíš takové utvrzení. Pokud jste čekali, že si Spider-Mana od Insomniaku zahrajete na jiné platformě než PlayStation, tak budete čekat marně. Ale když si počkáte další týden, tak zcela nemarně se dočkáte další epizody 90 vteřin. Do té doby mrkněte třeba na naše další videa. Ahoj. A mám pro vás ještě jednu zajímavou zprávu. V neděli jsme vydali první díl našeho dlouho připravovaného pořadu Kapse. Jedná se o mobilní pořad, ve kterém si vždy budeme představovat super pařby a také zajímavé gadgety. Momentálně je plán, aby stejně jako 90 vteřin Kapse vycházelo každý týden. Takže už nás znáte, tak držte palce. Jsem zvědavý, jak dlouho to vydrží. A mrkněte na to, i když nehrajete hry na cestách, budete sami překvapeni, co všechno se dá na tabletech a mobilech hrát. Já teda překvapený byl. Stále jsem a budu.